Čus lidi, je to Neskafex a vítejte u mého dnešního nového Asku po dlouhé době. Je to tak, Ask. To jste nečekali, co? Že ho nahraju takhle hrůza po tolika měsících, po měsíci nebo po tak dlouhé době, to je strašný. Musíme to napravit a já si myslím, že jdeme na to a jdeme to okamžitě teď hned napravit. Takže šup! Ahoj, jakého interpreta nejčastěji posloucháš? Screamy. Jestli myslíš Screamy, tak jako Ballet for My Valentine, Alesana, prostě metalový kapely, ale jinak teďka poslouchám Voxela, interpret. Dáš někdy autogramiádu v Prostějově, na náměstí třeba tam, kde hrála Slza nebo u Zlaté brány? No, já si myslím, že jo, proč ne, akorát já autogramiádu, teď já jsem malý hovínko, já ještě nic neznamenám, prosím vás lidi, neblbněte. Já vůbec, teď mám jenom pár tisíc lidí, teď to nemá to cenu, jakože teďka, spíš až budu mít od 10 000, tak to už mě bude trošku víc lidí znát, tak třeba, proč ne? Budeš hrát na Frněnou? Ne. Proč bych to jako měl dělat? Co si jako myslíš o sobě? Že si tady můžeš říkat, co já mám dělat, jo? To je hrozný, ty jsi snad zbláznila, ne? Co? Názor na mě? Terka, prostě super faninka. Půjdeš zase někdy na koncert Slzy? Máš to dobře natočený. Bylo by super, kdybys natočil i ostatní písničky. Jo, byl jsem v Šumperku, ale jo, půjdu na koncert, ale nebudu to už nahrávat. Teďka, nevím, nemám nějakou potřebu. To bylo jen tak, prostě. Chtěla bych si zahrát od Slzy cover Demons, ale nevím akordy a tak dále. Nechtěl bys si natočit video? Musím tě zklamat, ale Demons, ta písnička, tak to je písnička od Imagine Dragons, to není od Slzy. Slza udělala jenom cover, víš co? To zní jako kdyby Slza měla písničku Demons, ale asi vím, jak jsi to myslela. Ne, návod nebudu dělat. Já ty návody já je nerad dělám. Ono je to takový, no jak to říct, a moc to lidi nesledujou, nebaví to lidi, tak to nechci ani točit moc, víš? Kájo, ty kulíšku, už začínáš být jako pravý youtuber. Já? Já těžko. To si mě rozesmála. Já a youtuber. Ne, já vůbec, prosím tě. Čím jsi chtěl být jako malý? Já chci být popelář, jezdit koše nakládat, váš odpad, já vždy rád vyvezu tam na západ, udělám si vysokou na popeláře. Takhle? Ahoj, kolik ti je? Máš už holku? Ahoj, je mi 20 let a mám holku. Kdyby si mohl cestovat v čase, kam? Do budoucnosti nebo minulosti? PS řekni i důvod. No, tak, kdybych mohl cestovat v čase, tak bych se podíval do minulosti na nějaký bitvy a v budoucnosti bych si zajezdil na nějakým super budoucnostním autě. Jo, mohl bych se, to jsou ty důvody, abych se podíval, jestli tam jsou nějaký v budoucnosti prášky na prodloužení věku a v minulosti na nějaký ty bitvy historický, no. A na hrady hlavně. Na hrady a převlíkl bych se za nějakého normálního, obyčejného, civilizačního člověka a prostě bych tam chodil na ty tržnici, ty lidi by tam řvali párky, kupte si párky a kovář by tam koval meče. Ty vole, to by bylo super. Půjdeš na brněnský SignTube od Gugumana. Jasně kámo, už se tam těším. Doufám, že dáme selfiečko. Bude The Sims 4? No. Já si myslím, že určitě bude, ale moc se omlouvám, já teďka moc nemám čas nahrávat let's play, ale bude, slibuju ti to. Bude. Kde jsi koupil Capoduster a kolik tě stál? Koupil jsem ho v jednom německém e-shopu a ve výsledku to vyšlo asi na 90 korun. Takže asi tak. Takže to by bylo všechno pro dnešní Ask. Koukám, že víc otázek tu nemám, takže určitě napište na Ask tady na moji adresu. Dávám ji do popisku videa, napište mi tam nějakou otázku, kterou chcete, abych vám zodpověděl, co vás zajímá, ptejte se na cokoliv. A mně nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný zbytek dne, mějte se nejlíp lidi a budu se na vás těšit u dalšího videa. Samozřejmě pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr pro více videí.
a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se nejlíp lidi a čus, Nescafix.